ze spouště. Pojďme se společně podívat na Blízký východ, do Jordánské pouště. Sice jsem přiletěl, ale od té chvíle už cestuji ekologicky. Krajinou biblických příběhů, byzantských památek a velkých křižáckých hrad. Většina z nás si tu poušť představí jako písečný duny, ale v skutečnosti to jsou spíš kameny a plastový bytí. Volím takzvaně beznosičovou úpravu kola. To znamená, že všechny tašky na něm držej, aniž bych použil jediný šroubek. Fakt nemám, protože by mi byla zima, ale pochopil jsem, proč tady lezou v těch hábitech. Protože není nic lepšího, než když si po celém dně na kole v poušti můžete pěkně usprchovat. Zapomeňte se prosím subscribovat, to znamená zmáčknout tady dole, ne v té obrazovce, jakoby mimo ní, tlačítko odebírat, protože když budu mít 100 odběrů, tak mi pak pro YouTube bude posílat bombóny. Nebo tak nějak to funguje.